Čauky, vítám vás u další historky, historky z fitka. Ti, co mě ještě neznáte, nebo se díváte poprvé, já jsem Paťa, budu vám vykládat něco, co se mi stalo ze života a třeba si z toho vezmete nějaké ponaučení nebo budete dávat větší pozor. A nebo se zasmějete aspoň. Jednoho dne měl jsem auto, Škoda 105L, sedl jsem do toho, je to teda nějaký pátek zpátky let, sedl jsem do auta, že si jdu vyřídit něco na úřady do Olomouce. Jel jsem jako šuter, spěchal jsem dom, na mě čekala slečna moje doma, takže doufám, že tam nebudeš dlouho, Paťo, a já říkám, ne, to bude vybavený a pak pojedeme spolu teda na výlet a jedno s druhým. Že dobře. No tak já jedu, vyřídil jsem veškeré věci, teď se vracím a jedu přes finanční úřad. A co se mi stalo, že jak je tam ten kruháč, tak já s tou Škodovkou na to šlápl, jako, protože on je víceméně, když jsem z Olomouce, takový skoro rovně, takže já, těch 50 jsem tam už za tu dobu mohl mít, ony ty Škodovky zase tak moc nějak rychle nejezdili. No a byl jsem zvyklý, že jsem tam se někdy píchl kolo na autě. Jenomže tentokrát to nebylo kolo, píchlí, což původně jsem myslel. Takže jak jsem jel dom, ještě volám svoji, jo, už jedu, jsem na cestě, že? Položím telefon, šupu téma tou lazeckou a teď najednou křš, jo, auto, jo, a na tom kruháču, přímo na tom kruháču. A teď periferní vidění prostě, nepochopil jsem vůbec nic, nikdy bych nevěřil, že se tohle může stát. Vidím, jak mě razantní rychlostí normálně předběhlo kolo. A já si říkám, ty vole, já jsem píchl. Podvědomě. A pak si říkám, jak jsem mohl píchnout. Říkám, a či to je kolo? A to kolo jelo normálně po té lazecké, po dobrých 100-200 metrů z té rychlosti. Naštěstí nebylo žádné auto do protisměru, takže to bylo štěstí. Ale já jsem zablokoval celý ten kruháč. Jako co bylo hezký, že se fakt našli lidi, je vidět, že nejsou všichni, že není všechno lhostejný ty osudy, že lidi se našli, kteří mi chtěli pomoct odtáhnout to auto, ale já už jsem volal odtahovku nějakým způsobem, ale nakonec stejně jsme to auto odtáhli teda. Jo, na bok, protože tam byla kolona, jo, autobus, všechno to tam stálo, vlastně, a moja, když jsem mi to říkal, tak tomu nechtěla ani věřit. No já, kdyby mi to někdo říkal, tak taky mi tomu nevěřím. Ale Škodovky prej měly problémy s těma poloosama, jedno z druhým. A víte, co byla největší sranda? Že ta Škodovka byla po technické a stalo se tohle. Únava materiálu, takhle mi to bylo řečeno. Jo, takže si vemte bacha na starý auta, jo, ne vždy koupě starého auta je výhra, jo, sice ušetříte, ale někdy to může být vrak, aniž byste to tušili, jo, takže tímhle videem vám chci říct, dávajte bacha na starý auta, i když ta Škodovka byla jinak dobrá, jo, fakt říkám, já jsem s ním byl spokojený do té doby, než mě předběhlo teda to zadní kolo, jo, takže to jsem vám chtěl říct, tady tenhle příběh, takový krátkej, co se mi stalo. Mějte se krásně a budu se těšit na vás u dalšího videa. Čauky, Paťa.